čau ty lidi, vítám vás u prvního dílu nového speciálu na hru FK2, kterou jsem si včera koupil a dneska teď asi musíme do první příběhové části. Tak, doufám, že jsem grafiku a zvuk nastavil správně. No, tady jsou prvotní ukázky. Uvidím asi ty prvotní ukázky, přeskočím a pak už ty další asi budu nechávat. Ty prvotní nějak něco jako důležitý. Tak. Skočíme. Teď jsme v kapitole 1, domovina. Uvidíme teda, kolik frameů to pojede, zatím mi to hlasí 30, ale máme načítání, že jo. Operace. Ježiši, no už to vidím, 15, jo. A podíváme se ještě na nastavení grafiky. No, je. Takhle to potřebuji. Fajn, Skeleto! Hello! Audio. Tak jako napadlo, že teď kom to docela dořve. Empire Bait. No, teď já jsem se podíval ten záznam chvilku, co jsme udělali a chtěl jsem je tam ta hudba bav, nebo no, respektive to, co jsem natočil za hudbu, hodně na hlas. Takže jsem to teďkom snížil, takže teď tam nebylo moc co povídat, teďkom už to snad bude lepší, no. Má William se, toho chci taky. Já teda to nikomu nevím. Nějak moc málo frameů furt, to tak to je ničemu. Ježiš, já potřebuju. Prosím, zvedněte ty FPS, aby to drželo se na těch 25, jak to jde teď, tak by to bylo pěkný. Ty vole, není přímo gigrán, bet to je vlastnější. No jo, no. Já už mám k tomu teda všechny DLCčka, takže asi natočím je z těch, což by mohlo teda být na určitě 20 dílů. Nejvíc. Výborně, nemůžeme říct co. Tak máme, co můžeme. Tak to je asi všechno teda, no, takže stejte věc. Tomu tady tu dále lepší. Tak. Prvně. Aha. Tak tady už ty nějaký kulomet zase. Tady rasí přes dveře. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! Tak jdeme. Dřív tam než bomby letí. Takže to je pevně daný, že to tam řad. No, takže jsem se postřelu vrátil. A už jsem si vzal korky, no to jsou taky bomby a to jedno. A my teď máme zabít ty musolního vojáky. Se teda nepletu, jsou musolního vojáci. Já si myslím, že se teda nepletu. Co to je? Teď nás asi jede. A Marder 3 Ačko.
Tak tohle tak asi neproběž, hoďku. Ou. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. E tu da usti. Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un pezzo da fare. È di davvero Don Cao. Cacetto. Un congego hanno samaritato il cuscino. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È lo stupido trucco degli americani, non ditevi che gli credete. No, il davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiacci del posto. Ce ne andiamo. Sapete che potete affidarvi di me. Che dite, eh? Don Calò, alla Sicilia. Ben grazie per la cella in scappo, santo. Proci. Tak to máme dobrý začátek hry, no. Ještě jak napadně jsem zapomněl zapnout titulky, protože takhle to se tam špatně slyšíte. Zapomeňme si dát ty titulky a potom budeme pokračovat. A pěkně to tady je, Empire Bay. Skoro tři. Větší rok to mi osačilo, jak pamatuješ. No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned do toho hudního tatíka. Těsně před tím, než to urobili. Moment si. Jsme spolu pět minut a už mluvíme o něm zatracený fotra. Co takhle zmíníte? Tak to je dobrý. Povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmene. Jo, to vím. Nakopali jste mu solínimu prdel, co? No, v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calò. No neříkej, Don Calò, o tom jsem slyšel. Fakt. To si vse. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafián. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starého Petra. Ne, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlas. Tady můžeš ujet všechno, co má díru a dejka a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Takže ho to vzal jinak. Salut. A salut, všem tak. Tak cože seš zpátky, pustili tě dřív za dobrý chování? Ale předčasem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolené. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila.
Ty se ale nechceš vracet, že jo? Joe zase jinak myslí. Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papír. Když jde o ty správný razítka a popisy, je to vždycky jen otázka teď. Děláš si sám? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil blok. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač? No tak vole, ty jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím dojít. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádnej problém. Uvidíme se zítra. A když zítkom pojeme domů. Tady to teda vypadá, že už jsme teda z války venku, že už tam nebudeme muset se vracet. A on říká, že se chce projít a přitom tady jedeme taxíkem, tak co to je, hochu? Jo, máme asi dva radar v pohodě. Jen na jedno, pak se vrátíme. Jo. Jdeme do bytu, ne, ale své matky tam půjdeme teďkom. I ty první dvě, tři mise budou takový celkem nudný. Je to takový nezáživný. No. Hmm. Kočička. Ta kočka to vzala jinak. Tak to je naše máma. Jsem doma. Vy dobrý chlapče. Můj chlapec je doma. Už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francisco i já na tebe vítám, tak dlouho čekáme. Sedni si. Musíš mi nehlát, Vito. Francisco ti udělá moc dobrou večeři. Zuka di polo. Bude ti chutnat. No, podle toho, co jsem na to koukal, by mi to asi moc nejelo. Škoda, že se toho nedožil, Vito, dílek. Dojde na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Jo, jasně, že jo, máma modlí, dobře. Takže a Vito, jak se na to zapomněl v té válce. No, tak to bych asi fakt ne, když na to koukám. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho, ne? Mhm. Jo, no dobrý, zavřeme. Já bych chtěl spát tady, tady to lepší. Uvidíme se ráno. Jo. Že máme tu teda další den, to jste přečetli, výborně. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní bar. Okej. Okay. Tak nějaký hadry, co tu máme? Jo. Aha. Mhm. A něco jako... No tohle. To je pár celkem normálně. No, jako nějaká sekat scéna. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstám. Joey se o to postará. Joe,
ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Přesně. Joey by mě spíš zachránil život. Zoukni, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Víš, tu můj táta pracovala v Ducích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl by za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuji. Vrát tak jako maka v dokách, to by mě asi nebavilo. Mě zajímalo, co je tady. Jo, záchod. Kde teda potom spí ta Francesca. Vlastně na té druhé posteli. Zase nějaká kascena. Nějaký problémy. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete! Jo, tak. Tak pojď, junior, pošlu tě zpátky. No ty určitě. Takej frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Vito, prosím, to komplikuje. Tak to hustý. Výborně. Ou. To muselo bolet. Do prdele si. Jo, správně se vrce a táni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Tak to je dobrý. Co to mělo znamenat? Umějte. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel. Chutil se tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že seš na lepší práci a proto moc splatí. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Dobrý. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením k přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí. Nějak si porodil. Neboj se, postaram se. Slibu. To by to toho zdělám teďkom nasliboval, no. Co nikomu nevadí. Určitě Joey něco vymyslí. Musím někde rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě... Samozřejmě. To Joe. Jo, to se je tudy. O, mapa, hustý. Teď mám to, že je jedna taková interakce. Že vlastně vy můžete pomoct ženský jej něco opravit. To zkusíme schválně. Je to ve stejném stavu, jako když se smrtala před 10 minutama. Zatracená práce. Co zase sakra žlej? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. Autě je taky zim. Pohni sebou a oprav ten krán. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala, tak si mi pomohla. Vy to tady tak prostě neviditelné, je inkognito. Jo? A kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně k ničem. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Etelin manžel Fred je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Panu tě! A můj manžel, no, ten má mnou knižku. Hele, víš co, poprav si to sama, ty mrcho zatracená. To je na to dnes ostra. Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte jít, než ten můj. Víte, co dělá? A trošku jako buguje.
Jen jsem potřeboval přitáhnout pár. Vážně. Mockrát vám děkuji. Ale mám furt buguje, co to je tohle? To nic. To naši ječíme, tady fakt ječíme, ty budou pádat hrzně. Opravdový gentleman ten ječíme, já nevím, jestli jsi to viděl, já nevím, jestli to ukažu. Já nevím, jako mi to nepřijde, jako. Jo, že by to jelo nějak extra play, ale tak ono, u mafie to nevadí. Když se ti otočí jako Far Cry, no tak tam to vadilo, tam se mi to hrálo i špatně. A to je v druhém patře vlastně. Promiňte paní, nevíte, kde to je? A já to vím. Barbaro. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. Lepečo, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, chodě, povídám zítra. S Vítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, jo? Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání jim to. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se při tom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říká. Takže za prvý, musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Super. Co mi bude líbit. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty jsi v pohodě, protože znáš mě. Super. Asi jdem, no. Jo, máme se teda dostavit k jeho garáži. Je taková zkratka. Si přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkáš, že mě seznámí s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel si, co budeš dělat, až se vrátíš? Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit mi to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuj. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor! Fajn, Joe se bojím o svý auto, tak to super. Musíš trochu víc šlapnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joe, já vím. Fajn, a teď doprava. Pak chvíli rovně. Ježiši. Opravdu a simulace. Pomalu trochu, to má smysl svíznout kaputu od svízlu. Hej Vito, víš kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět. Teď je správný čas pořídit si vlastní kár. To by bylo fajn, kdybych tam nebyl. Kdo říká, že budeš platit? Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. To auto opravdu hodně klouže. Tam teda to řízení je stejně simulace, takže je to asi ještě nějaký jiný.
Koukej na tu mašinku. Jefferson S2 40. Mm-hmm. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbitý okýnko. Měl by si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Vítej v Giuseppeho smíšeném zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chce. Hej Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Hej, je povrazen. Jasně pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe. Jo, jsou, to už je máš hotový. Je na to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš, co jsem ti říkal, tady jsou peníze. Vem si svý papíry. Mhm. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo, a hádejku za páčidla. Mám na ně taky to super. Hej. Jak to dělám, to já pevně zapamatuju. Jo. A je to tam. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru. Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. A je to, auto je naše. Pravděpodobná krádež vozidla. Šlapni na to. Rozumím. Probíhající krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrátí. Potvrzuju. Mm-hmm. To vůbec nejde řídit. Někam zatáčím, ale to prostě nezatáčím. Nech mě bejt. Proč to řídení je tak namáhavý? Protože to je fakt ta simulácia. A z toho se někomu na chvíli vypnu, má chvíli fakt. To jako, to ne, se mi nelíbí, jako. Tak já musím nějak ujet hlavně, musím nějak ztratit, to je důležitý. To je náš úkol. No, teďko se otočí, jak se můžu ztratit, jeď. It's a time. Vypadá to, že jsme o sexas. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytují tam služby, které teď potřebuje. Dobrý odpoledne. Mhm. Tak co to bude dnes? Nový značky? Žádnej problém. A čá tuhle. Ale potřebuješ nový kolák? Tak si vyber kam. Tady jsou ústy, chci. Můžeme ti to nastříkat jak chceš, vyber si barvu. To je bydají za červen. To asi všechno. Díky. Kam teď? Teď představíme Mikeu Brusky. Nejsmíš pro... A stejme zase tu simulaci. A tam jako to se fakt nedalo mít má k moc ujištění, já jsem nemohl ani manévrovat. A tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme?
Patřím už letiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Tak počkej, to jsem ještě neviděl za volantem. A kde byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autě. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Takovej tichej, ale povídám ti, sakra, dobrej tanečník. Viděl jsem ho v tý starý tančírně v Oyster Bay před pár týdnem. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežláveš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich pohodkách. A ještě jedno. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale no tak. Co tohle? To funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? Aha. Tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Jak chceš jít ke mně a popovídat si jako? Ty máš fakt velký problém. To se fakt jako nedá moc žigit, na to si má celá to zábava. A co tohle? Zachráním vás před vostudou, slečí. Pojďte ke mně, než nás zapnou za pohoršování mládeže. To je strašné. Když to moc nepochopil. Ne, když jsi velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Ale jestli jdu blbě, co? Možná? A on dá jako cestu na vede. Ty vole, co to je za drift? Co to je za rádio? Co to připíná? Vůz tam je. No. Vezmeme, jaká stojí omezená rychlost. Čína to ono. Ne, nedrift. Tyjo, co to je? Je to nějaký drifty tohle chu. Tož to předvádíš. Takže my se v podstatě vracíme. To jsou policajti, jdeme nebo dobrý. Ale co fakt špatně se to řídí v těch rychlostech. Když to vytočím, tak vidíte, že tady okamžitě jsem v driftu, no. Když to teda nějakou tu úctyhodnou hodnotu vytočím. Pokud stovka je jakoby 1000 otáček, tak jako na těch 1000 otáček už to jako docela se přetáčí. Ups. Výborně. No opravdu jsme se jako vrátili vlastně Joeho bytu. Vlastně jdeme tam, kde bychom zhruba najeli normálně. Mám to špinavý, potom se to musím někde umýt. No fakt to jen trošku vytočím, prostě do těch 1000. Začeká je to takový jako fakt hrabavý auto. Jestli to totiž nedělá trochu i ten tuning, no. Tam máme, že ten základní tuning nějaký. A tady touto asi si nechám jako a vytuním si ho na maximum. To se mi líbí. Sakra, nedriftuj. Jestli budeš mi to tak hlubě driftovat ty vletě mají, tak já nevím. Hele, tady v zatáčkách radši bacha. Před pár týdnama nějaký chlap proletěl za bradlím a utopil se v řece. Riverside, to je pěkná věko. Tady asi moje neoblíbenější čtvrť.
pak ještě s Green Townem, nebo jak to tam jmenuje. Takže my taky tam pojedeme za chvíli, takže tam vám to potom řeknu, co by mají nejoblíbenější čtvrť. No a já to vemu jinudy, pro mě lepší cestou. Ježiši, no jo, a už jsem to rozsekal. To je ta simulace. Že jako já to fakt to nemůžu vytočit moc. Jako když jste rozjet, tak to už to vytáčíte, ale potom musíte vždycky pouštět plynalo. Ty otáčky klesají dlouho. Jako, jo. Zase. Možná nebudeme rozebírat nějakou realističnost jízdního modelu. Že ani pořádně nevím, jak tady ta auta jezdí v reálu, nebo jezdili. Nazdar Majku, jak se vede. Kurva Majku, tak jsi mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracují, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě ucel. Čím jako? Stejným zasraným hadem, kterým meješ hajzli? Ty špinavý hovado? Vysel se na to, začal jsi tam makat pro hygienu nebo ti do kše? Samozřejmě, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky, hned se si s ním dlouhou rukou, kolik mejdla nemá. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho, právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by ti mohl píchnout s tím zásobováním, ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o motorce, kterou tady vedu. Já. Jsi normální auta, žádný speciality, dostaneš podíl za každou káru, vezmu jí tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vyzli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra Majku, ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát, kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě je narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstvo vůbec dostanu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé, pár lidí se náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrčernej hub, byl bych tam jako pes na voku. No hele, dám ti za tu káru $350, to se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn dohodnu. Vy to už je pán. Účtař. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na Vito, vem si tohle, jen tak kdyby. Pěkně. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? V pohodě. Proč bys to měl zkoušet vlastně střelat celou válku? Tak jo. Zkus to tam na tom starým braku. Jak máš šlo trefit tu pneumatiku? To nejde. Hej, umí docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout na to. Napadá mě vtip v okoláci, ale radši budu držet ruku. Jo, to mi připomíná. Je to prdele. Fajn, nech toho střílení. Jak ten to vzal jinak? Jo, jo, super. F. Jestli mi toho poškrábeš, jakože je to jedno, protože tady zase už je stejně poškrábaná. Ty vole, to hrabe. No, já jsem to naboural už málem tady. Fajn věc, kudy jsme přijeli a jít na dálnici. Jo, výborný, tady to nevím poslouchat. Delta zase celkem dá poslouchat. Ne! Ne, nedriftuj. Jsem to trošku se vytočil, no. Co, je fajn být v party? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prach. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoliv. Fakt. Ha, dělám si prdel. Ty vole, co děláš? Ten křehtík je jen začátek. Ne. Když budeš mít prachy, plný kapsa. Takže jsem to prej nás rozsekal tak nechudně, že jsem se... Ale ne, no, výborně. Kolik ta oprava bude stát? No, tady chybí. Poklid se na kole. Vyklepání chybí. Světlo mi chybí. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli na listu. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang. Jak si jen kurva říkají? Bombardiáci, bubrlíci.
Bum. Myslím, že tohle auto bude na tom hodně špatně s tobou. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš boukačku. Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrtý. Podriftuje až moc. Ahoj. Budeme si hrát na poctivýho občana. Nevím, čím se vůbec zapíná ten omezovač. Nevím. No, takže vás vítám zpět. Koukal jsem, že jsem mají smazal kus materiálu. Snížil jsem teda rozlišení. Tím se mi dost zvedly FPSka. Už když se moc nerozliším, tak mi to hází i třeba 30. Hlavně se... Tyba, co to je? Ale ještě si to nevšim. Takže to nebude tak kvalitní, ale bude to dobrý v tom, že ty FPSka fakt se mi to bude hrát mnohem líp. Hej, co to děláš, mrde? Tak. Já hodně to je ještě jeden. Tady tomu krámu snad nemusíme páčit, ne? A on to jdeme skupit. A jdem. Au. To jim nějak pojedeme. Když tam ještě nějak zasekli. No fakt je to lepší mnohem ty FPS. Teďkom třeba jsem předtím měl na 17 a teďkom prostě mám 25, jo, a to je fakt rozdíl. Jako mám... Se to asi nezdá, ale při tom natáčení, když vám ty FPS fakt klesnou, tak prostě je s tím celkem problém, jo, pak třeba to míření není ideální. Což třeba kdyby jsem teďkom točil tu VRC, co vám taky chci ukázat, tak by s tím problém nebyl. Ale ne, tady jsou policajti, já to musím vzít horem. Jsem mohl jet, kolik jsem chtěl. Oh. Tak nevím, kolik by jsem měl ze starým nastavením, protože teďkom tady mám nízký, plus to rozlišení 720 teda jenom. Ono se to, já si tam dám to normální řízení, tady to je fakt úplně k ničemu. Když to jenom jako, že to není... No, tam je normální a hned tím nějak bez problémů asi ujedeme. Au. Jakoby jsem nic neřekl, že jo? No. Tak dík. Tak to jsme podělali, no. Sám z toho kouří tady, jo, to je na nic. Mhm. Výborně. Máme teda... Jo. Proč se to nějak přetáčí, když tam není ta simulace, když s tou simulací to bylo tam mnohem horší. Jo, Alkem se teda... Jsme jako myslí, jak se zapíná ten omezovač konečně. To teda Alkem. Super, no. Takže dojedeme teda k tomu Mikeovi. Po tady my si to zapíchneme, už máme natočených 40 minut materiálu, už teďkom víc, takže to je docela dost na první let's play a dalším teda budeme mít už nějaký zajímavější mise asi. Já bych do příště zkusil vytunit to naše auto a taky ho hlavně opravit po té simulační jízdě. Ještě to kašlem, jedem driftem.
Já ty hře se mi pak hodně líbí, prostě prostředí a touta jsou výborný. A můžu ji natáčet víceméně. Teďka mi když jedu a začíná se ty nová část města, tak to je jako nějakých... Mám 29 frameů, tady už jsme byli. Takže až budeme třeba v další části příběhu, jako když už budeme mít to město víc projet, jak už to taky těch FPS bude mnohem víc. Máme teda dvě zbraně, já jsem si vzal toho revolvera. Nějaká dodávka, tyjo. Nákladák. No a tady jak už jsme tady byli, tak 30, 29 FPS, to už je fakt pěkný těch 30 FPS, sakra. No dobrý. Achievement zase. Mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě Černý hub, který se mě pokusili podělat, jen co si vypadnou. To byli asi domů. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulici, nadávají, kradou a hule. Tak Huke, co pak to má? Pěkný. Dám na špína čistý. Kde na to ten grázl se bral prachy? Nejspíš se ho někde ukradl. Ale hezká mašina. No to bych si tak hádal. Vím, že jsem ti za tu káru slíbil. 600. Teď tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšek. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Pane chlapi, tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. Fajn, jdeme domů, jsem unavený. Takže vidíte moje krásně sešrotované auto. A my se teda máme vrátit asi k Joey domů, kde to teda zapíchneme pro dnešek. Docela dost materiálu máme, to se bude zase renderovat jo, 4 dní. Pěkné auto tady co jo. My si tam necháme Jeffersonku. To by tu ním a pak si třeba máme další auto. Nebo ne? Nebo ne? No to je mnohem lepší auto. To má lepší maximálku a více mi líbí. Jo, počkáme, až ty policajti projedou. Navíc ho budeme mít úplně nový. By mě neměli vidět. Easy. Pěkná mašinka. Když mi to odrl. A pojedeme na dálnici. Měl bys jet po dálnici, Vito. Tak já taky jedu na dálnici. To má fakt mnohem větší výkon než to, co jsem měl. Fajn, zvládci práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hůl. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě odělali na sekáru. Hele, to je součástí jako to je fakt dobrý, co oni říkají, no. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak jo. Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auto. Strávil nějakou dobu v loku, který za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to dej. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Kirčan odpolil chvíle blízkot na vítěze. Hajk ho mlátil tak dlouho, dokud neoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mi jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jedno. A Mike je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Výborná, je to pěkný auto, takhle červený se mi docela líbí. Když ho vytoníme, to má asi docela pěkný žádlo.
No tak má to i vůli hrabat. Mně teda přijde, že když nemáte zapnutý omezovač, takže ho nemáte vy... No když ho nemáte zapnutý, tak jako to auto má větší vůli hrabat, než když ho máte zapnutý. No ale ukažte, tak to jsem, ty vole, no jo, no jo. Řidičský skilly fakt prostě maximální level. Ježiši. Tak já do příště to auto nechám opravit, vydělám na to nějak, nebo použiju těch 300 babek. Trošku driftneme, no. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mých garáží. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. No a ještě teda pojďme do toho Joe'a bytu. A pak to teda ukončíme. No ještě, že já bych to tady zakončil, tady tu kapitolu. Vyspíme se teda až v příští a... Takže děkuji, že jste za to podívali, pokud se vám to líbilo. Jo, dejte like, koment, odběr. A uvidíme se u dalšího dílu, snad za blízkou dobu. Nebo za krátkou, Ježíši Kriste, zase jsem jednou něco řekl. Ne, za krátkou, jdu se snad... Dup. Tak krátkou dobu se snad zase uvidíme, takže čau zatím.